Zuzánko vyžije ve zdravém těle i zdravý duch? Když já běhám, chodím na tenis, chodím na procházky. Ale zdravý člověk nejen sportuje, ale také jí zdravé potraviny. Ach, zbohem koběhy a dorty. A co tu ten zdravý životní styl vlastně je? A to si právě můžeme ukázat na dnešní akci Zdravé a aktivní odpoledne. Tady v kulturním domě je připraveno spoustu ochutnávek, poradenství, sportovních vystoupení, cvičení pro veřejnost a dokonce i her pro děti. A hlavně jsou tu stránky organizací, které můžeš během roku navštívit v našem městě. Celou akci odstartovala místostarostka města Dobříše paní Petra Neubergrová. Poté následovalo sportovní vystoupení a představení Aerobic Studio Orel Dobříš. Poté vystoupili chlapci a ukázali nám bojové umění sebeobrany taekwondo. Následovalo sportovní vystoupení a představení gymnastiky Dobříš. A potom už nás čekaly přednášky a všichni účastníci měli možnost konzultace. Pokud vás trápí oční problémy, měli jste možnost získat informace a poradit se o možnostech zlepšení či nápravě zraku přirozenou cestou pro dospělé i pro děti či rodiče formou zábavného cvičení, a to v prvním patře ve výstavním sále kulturního domu. Pokud jste vyznavači dobrého čaje, tak jste určitě neminuli stánek čajovny Dobříš. Po celou dobu bylo zajištěno hlídání v rámci rodinného centra Dobříšek. Nechyběla ani prezentace pesoklubu Dobříš či jezdeckého areálu Míšánek. Během celého dne probíhaly nejen prezentace spolků, hry pro děti, vystoupení, poradenství či ochutnávky zdravých potravin. Ale zároveň jste se mohli seznámit třeba s novinkami z oblasti zdravé výživy, životního stylu, péče o lidské tělo i duši. Například Ramisio. Své aktivity představilo nízkoprahové zařízení pro děti a mládež Terén, prodejna farmářských potravin a zdravé výživy ze statku, sdružení Dej mi šanci, které podporuje a hájí občany s různými handicapy a pomáhá jejich rodinám. Rovněž se zde představila vodohospodářská společnost Dobříš. Své aktivity zde prezentoval rovněž spolek Pro vás Dobříš, který ukázal i Kimovy hry zaměřené na zdravý životní styl. A nechyběla ani první základní škola Dobříš. Paní místostarostko, co děláte pro své zdraví? Zuzanko, já jsem ráda, že tu otázku si mi dala právě ty, protože na tobě vidím, že strašně ráda určitě sportuješ a s maminkou chodíš na procházky a já dělám přesně to samý. A protože už mám velký děti, tak chodím na procházky s pejskama a ještě k tomu se snažím sportovat a chodit do divadla a na koncerty, tak já myslím, že toho dělám dost. A paní místostarostko, chystáte se zde vyzkoušet nějakou aktivitu? No já jsem tady se chlubila tím, že sportuju, ale už to dělám víceméně pasivně, takže dneska odpoledne se jedu třeba podívat na volejbal do Příbramy, ale kromě toho si nechám pro jistotu změřit tlak, abych to tady všechno přežila. Ale určitě se půjdu podívat na všechny ty věci, které tady se připravily a které se tady budou prezentovat, protože mám velkou radost, že se to tady všechno takhle podařilo zorganizovat. Dnešní akce Zdravé a aktivní odpoledne v Dobříši je zařazena do kampaně Národní sítě zdravých měst České republiky a je v rámci kampaně Dny zdraví. A já jsem velmi ráda za město Dobříš, že se jí zúčastnilo tolik lidí. Přejeme vám, ať zůstanete aktivní a zdraví. Pro Dobříšsko aktuálně Andrejka a Zuzanka Žádníkovi.